ale... Pojď, Vojku! Samý proklus, rekluz, veď? Jabka, to jsou svině, uklouzli, viď, jabka. Pěkný kousek! Rozhozenej! Prdel dolů! Děláš prdne! Alex, ty jsi na ostatní.
Ano, tak to byl Pajda Reklus. Malinký proklus. Pojď, Pajdo, pojď, pojď, pojď. Pojď pěkně. Pěkně, pěkně.
to jsou vojebávky. Oni šli na stranu strom, na stranu, aby vyjeli. To můžete rozmezit na parkovišti u Teska, fešáci.